Chtěli byste bydlet na jižní Moravě? Moje jméno je Tomáš Varga a rád vám představím stavební pozemek v Hraběticích. Pozemek má celkem 801 metrů čtverečních. Uliční šíře je 12 metrů a inženýrské sítě nalezneme na okraji pozemku. Obec Hraběticí se nachází na jižní Moravě v pomyslné přímce mezi Znojmem a Mikulovem, kousek od rakouských hranic. Nabízí tak širokou spletitost cyklistických tras. První zmínka o obci Hraběticí se datuje již v roce 1417. Přímo v obci se nachází mateřská i základní škola, obchod a pošta. Ostatní občanská vybavenost je v nedalekém městě Hrušovany nad Vyšovkou. Dojezdová vzdálenost do Znojma či Mikulova je do 30 minut autem a Brno stíháte do 40 minut. Pro více informací mi neváhejte zavolat.